Tak, jsme na vrcholku Jalovec, tenhle kopec, 2645 metrů a máme plán od těch oblaků se dostat až k moři. Jsme na řece Soči, Jirka se Zbigněvou jedou na brace a jedu na kajaku. Jo, Makej, snažíš se vyklíčkovat, objedeš jeden šut, skončíš na druhým, vytáhneš to ven, vidíš optimální cestu, ale nestočíš se na to pětníku, nestočíš zkrátka. Ale jdeme dolů, takže dobrý. Jde to dolů, no, Jirko zatím nenadává makáč, takže dobrý. Slalomka, to je vždycky výzva, ale tentokrát zvítězil. Ještě je ten plus. Nevadím. Spíš teda... Kolik je to zásadní? Zásadní to není, jak minuta bych pojel. Tak jsme v Nové Gorici. Snažíme se dostat do Itálie. Blíží se večer.